zase ono a teď, pozor. Dobrý. A to jsou opravdu to. Já se rychle hodit. Ne. Co to bude? Ne. Já nejde umřít. Můžeš hodit? Ani to ne. Nadě, já se bude hodit sama. Ne. Teď je to ve mě záda. Kde se osprchuje? Nevadí. Já to vůbec nevadí. Takový malý. Já to mám okrý spal. Jdeme za to tříme. A schovej to rychle. Ale tam to pláká. Dobrý, je to tam to pláká. To stačí, jdeme tam. Ježiši. Aby jsme pozadu. Zvedej boty, zvedej boty. A to je já. Co jsi, to je já. Já to nejvíc vás. Máme, koukej na mě. Ty jsi to dostala dobře, teď to. To není fér. Já jsem už byl takhle schnoucí, a teďka jsem zase ukrát. Čeho, to všichni všechno? Ne. Cože, ještě to bude horší. Tam pak jsem viděl takový, jakoby, v tom jedno místo, tam to bylo hodně jaký pořád. Jo, tam to bylo ještě víc. No, a vy jste se si pozorili. Ale mamka, že vy? Já, maminka, Mami, nedívej se dozadu, nedívej se dozadu. To bude Marek a Betty. To se musí otočit, Já stihla se to otočit. Jo, to není fér. Ale to bylo spolu. Ježiši Krista. Ježiši Mora. A teď to bude. Já nechci to být. To je synové. Mamka. Já jsem přitločil. Co to my? Maminka, baby. Dobrý, ještě to nejde. Mám ukrý záda trošku. Ještě všechno. No tak, to bylo takový pro mě trošku. A ne to.